Do Saudské Arábie odešlo spoustu kvalitních hráčů, a to jak hráči starší, kteří si tam šli už jenom vydělat na konec své kariéry, tak i mladí, kteří dalo by se říct zahodili svou fotbalovou kariéru a upřednostnili peníze před tím, aby hráli v Evropě Ligu mistrů a měli nějaký reálný cíle, ale kdo ví, třeba se ještě do Evropy vrátí. Samozřejmě všichni víme, že tam máme hvězdy jako je Ronaldo, Benzema, Neymar, Kanté, Mahrez a spoustu další. A my se dneska pokusíme tyhle velké hvězdy ze Saudské Arábie přilákat zpátky do Premier League, a to konkrétně do našeho nového týmu FC Zaprodanci, což samozřejmě berte s nadsázkou. No a kdo jiný než právě GOAT himself, Cristiano Ronaldo, přichází jako první do našeho tréninkového centra, náš nový El Capitano CR7 už tady běží na páse. No já jsem zvědavý, jak bude vypadat jeho návrat do Premier League a schválně, jak se mu bude dařit proti Manchester United. No a Cristiano Ronaldo se teď ťuká s novou posilou do útoku s novým kolegou, a to konkrétně s Karimem Benzemou, který poprvé v Premier League bude pořádně řádit, a já věřím, že s Ronaldem udělají opravdu údernou dvojku na hrotu a budou trápit nejednu obranu týmu v Premier League. Ale, kdo se nám to vrací zpátky? Po tom, co byl v Manchester City a vyhrál titul i s Leicesterem, tak se Silicon vrací do FC Zaprodanců, aby s náma vyhrál další titul v Premier League. No já doufám, že tady mistrovi Mahrezovi a spol povede, a jsem na ně opravdu zvědavý, ale teda další novou posilou je právě Riyad Mahrez. Věřte tomu nebo ne, ale máme tady dalšího vítěze Premier League, a konkrétně Aymerika Laporteho, který se opět vrací, a já věřím, že tenhle tým prostě bude neskutečně nabitej a snad to nebude totální propadák, což si upřímně myslím, že bude. A jako další k nám dveře otvírá, nebo spíš se mu otevřeli sami, senegalský stoper Kalidou Koulibaly. Ano, už tam taky ťuká s Benzemou, s naší trenérkou, běhá klasicky na páse, já jenom doufám, že projde zdravotní prohlídkou. Tady Frederika už se opisuje, co je na něm dobrýho, co špatného. Ronaldo s Benzemou už ho přišli omrknout. No a Kalidou Koulibaly, to bude náš hlavní stroj, naše zeď, a já věřím, že nikoho přes sebe v Premier League pouštět nebude. A máme tady brazilského borce na levou obranu, konkrétně hráče, co hrál v Portu, kopal tam hodně penalt, pak šel do United, kde nic moc. No a teďkon se vrací k nám do Premier League, do FC Zaprodanců. U něj jsem docela chápal, že do té Saudské Arábie šel, ale je čas na to vrátit se zpátky do Premier League a bojovat o Ligu mistrů, o titul, o FA Cup a o spoustu dalšího. Alex Téjes je tak naší další posilou. A naši zálohu vystuží kdo jiný než Sergej Milinkovic-Savic. Tento srbský záložník se bude starat o to, aby v záloze nebylo vůbec žádný místo, a on všechno to místo zabere. Samozřejmě i s jeho kolegou, který ho vy ještě ale neznáte, ale možná už tušíte, kdo k němu přijde. Tento srbský zabiják je tak naší novou posilou a hlavně asi už pátou, šestou, nejsem si jistý. Každopádně Sergej Milinkovic-Savic v Premier League. Sadio Mané se rozhodl, že přijde taky a nedovolí Liverpoolu, aby vyhrál titul, protože samozřejmě on tam hrál, přeje mu vše nejlepší, ale momentálně má tu největší motivaci připravit Liverpool právě o mistrovský titul Premier League, a já doufám, že tenhle jeho cíl a plán mu vyjde a my ten titul v Premier League zvládneme a Liverpool ne. Z Al-Shabab Kebab, nebo jak se to vlastně jmenuje, k nám přichází další posila, která byla hodně dlouho v Atletiku Madrid, a to konkrétně Yannick Carrasco. Nevím upřímně, jestli Yannick Carrasco bude hrát základ, ale no, uvidíme, hele, nechme se překvapit, jak to nakonec poskládám, ale Carrasco je tak naší novou posilou. Samozřejmě bez golmana by to nešlo, a tak nám přichází Bounou z Maroka, a já věřím, že to je dost kvalitní golman na to, aby nám pomohl jak v Premier League, tak v Lize mistrů, a věřím, že tohle to bude ten správný golman, a vlastně tam ani nebylo moc na výběr. A do Premier League už se vrací další legenda, N'Golo Kanté, který ho všichni známe z Chelsea, neskutečný zabiják. Kolik on odebere míčů, to je naprosto neskutečný. No a já doufám, že nezlenivěl a tady ty výkony bude předvádět i v našem týmu FC Zaprodanci. Doufám teda, že mu nebude vadit ten název, zrovna Kanté se nezaslouží, ale OK. N'Golo Kanté v našem týmu, GOAT je tady. Samozřejmě potřebujeme někoho, kdo bude krejt Kantému a Savičovi záda, a tak proto přichází Marcelo Brozovic, tento chorvatský defenzivní záložník, aby když tak zaskočil, když někdo z nich nebude moc. Jednání s ním nebyly moc jednoduchý, protože chtěl solidně velký bonus za podpis. No a potřebujeme ještě jednoho středního záložníka, ale těch není nikdy dost. Jorginho Wijnaldum, který taky působil v Liverpoolu, se teď vrací do Premier League, do našeho týmu FC Zaprodanci. Já už mu podávám ruku, ale vím, upřímně vím, že jsem musíval, že jeho role bude důležitá a přitom bude jenom vysedávat na lavičce.
Sorry, Georgino, ale prostě jinak by si nepřišel a já tě tady dost možná budu potřebovat. A samozřejmě potřebujeme ještě jednoho bejčka, proto přichází právě tady Renan Lodi, kterýho můžeme znát hlavně z Atletika Madrid. Bude hrát nejspíš přes nohu na pravé straně, ale tak snad to nějak ukope a zvládne. A ještě jednu hvězdičku jsme si nemohli odpustit a to je Alan San Maximán, který přichází, upřímně taky nevím, jestli do základu, ale prostě přichází do týmu, protože toho tady chceme. Jsem zvědavý, jak to bude motat, jak tam bude kluky točit a hlavně kolik gólů tady dá a jestli se probojuje do základní sestavy nebo ne. To uvidíme v průběhu sezóny. No a takhle teda bude vypadat naše základní jedenáctce v bráně Bounou zprava Lodi. Potom tady máme Laporteho, Koulibalyho, Tejese, N'Golo Kanté a Milinkovic-Savic na pozici středních defenzivních záložníků. Před nima Mahrez napravo a Mané nalevo. No a na hrotu Karim Benzema a Cristiano CR7, Ronaldo na lavice, Wijnaldum, Carrasco, Maximin Brozovic a mi došlo, že nemáme žádného hroťáka na střídání. Ale snad to tam kluci zvládnou na starý kolena, budou muset. Premier League jsme nahradili Manchester City, tak budeme hrát FA Community Shield proti Arsenalu a tu bude hnedka taková první prověrka. Zápas s Arsenalem je tady, tak se pojďme podívat, jestli dokážeme vyhrát hnedka první trofej, no a je to tady. Yannick Carrasco tady dal jediný gol zápasu. Střídal Cristiano Ronaldo, ty kluci chodí, počkej, Savic, ty zůstal červenou v 8 minutě, co to je, kámo, co to je? Ale můžeme si teda říct, že máme první trofej a tak aspoň něco jsme tady zvládli a to nás ještě bude čekat UEFA Super Cup proti Sevě. Super poháru jsme ale bohužel prohráli po tom, co Sergio Ramos rozhodl v prodloužení. Typuju si, že to dal hlavou, nejsem si teda jistý, ale jako myslím si, že Ramos zrovna to dal hlavičkou. Milinkovic-Savic, druhý zápas, druhá červená. Dal teda i góla, ale Savic, já vím, že jsem říkal, že jsi jako tvrdý kluk, ale uklidni se na tom hřišti, co to je tohle z toho? Po pěti kolech jsme na druhém místě za prvním Tottenhamem, máme 11 bodů a jsme zatím bez porážky. Samozřejmě hrajeme i Ligu mistrů, kde máme Lipsko, Lubin a Young Boys Bern, takže bychom měli logicky jednoduše postoupit. 16 kol za náma a my jsme pátý, United 4. a Chelsea 3. Co se to tady děje? Jdeme se podívat, jestli jsme postoupili v Lize mistrů a dobrý, zvládli jsme to, ale jen tak, měli jsme 9 bodů a jsme na druhém místě. Čeká nás tady Atletico Madrid v osmi finále, tak to je docela těžký oříšek. Pojďme už společně na odvetu, doma jsme vyhráli 3-2 a teď budeme hrát na Estadio Metropolitano, kde bude domácí samozřejmě Atletico Madrid. Tak pojďme, postupme, my jsme vyhráli na penalty, Tejes! Rozhodlo o tom, že postupujeme Ronaldo, Carrasco, Mané a Tejes. Za Atletico Madrid nedal penaltu Griezmann a Merino, no a kdo dával góly? Molina, Merino, no a za nás Carrasco. Tak snad se Carrasco omluvil. Ale ne, ve čtvrtfinále Ligy mistrů na nás čeká Arsenal. To není dobrý, ale tohle z toho opravdu není dobrý. První zápas je ale u nás doma a my jsme opět vyhráli 3-2. Sergej Milinkovic-Savic, Ronaldo a Cristiano Ronaldo, dva góliky, pěkný. Zároveň skoroval Havertz a Luis Diaz, taky velký překvapení tenhle ten přestup. No ale dámy a pánové, je to tady, Milinkovic-Savic a Renan Lodi dali dva góly za náš tým a za Arsenal, potom snižoval jenom Bukayo Saka a my jsme tak v semifinále Ligy mistrů. Tak tenhle tým v Premier League nic moc, ale v Lize mistrů jede pořádný bomby. Premier League jsme na propastném 9. místě a tady už to nevypadá, že budeme lepší. Snad udržíme aspoň tu top 10. Sítku, tak by to byl fakt velký propadák. Za to v semifinále Ligy mistrů na nás čeká Barcelona. A poprvé ve vyřazovací části Ligy mistrů začínáme venku a ne doma. No a Barcelona nám už tědřila debakl. Prohráli jsme tam 4-1. Robert Lewandowski dal dva góly, Balde jeden a De Jong jeden. Ronaldo nedal penaltu, no tak ježišmarja, ty se mu tam museli vysmát. A opět Carrasco, jediný střelec našeho týmu. Doma do toho kluci musí dát opravdu všechno. Barcelona nám doma dala výklep 4-1, u nás bude pršet a to by mohla být naše výhoda, protože na to kluci ze Španělska nejsou zvyklí. Tam je sluníčko, plážička, moříčko, všechno, no ale tady vás bude čekat boj, tak se na ten boj pojďme podívat, jak dopadnul. Vyhráli jsme sice 3-2, ale bohužel na postup to nestačilo. Cristiano Ronaldo tady v síti hat-trick, ale sám na to bohužel nemohl stačit. Naše pouť Ligou mistrů tady teda končil jsme v semifinále, což je docela úspěch na to, jak se vedeme v Premier League. No a finále bude teda Barcelona a buď to Inter nebo Lipsko, protože tam není ještě napsané druhý výsledek. Ale v Premier League to teda byla velká bída. 11 porážek, 56 střelených gólů a 53 obdržených, takže ta obrana nebyla úplně skálopevná, jak jsem si myslel. Vítěz Premier League je Arsenal, druhý Tottenham, United 5, Chelsea 8, Ježíši Maria. Ukažte mi ještě, kdo se stoupil, to mě zajímá. Brighton, Luton a Burnley. No tak Brighton to je hodně velký překvapení. Nejlepším střelcem Premier League je tady Diaz a druhý je Saka, který se vlastně dělí o první místo, jelikož oba dva střelili 23 gólů za
za 38 zápasů. Ze zaprodanců je tady Karim Benzema a Cristiano Ronaldo, kteří oba dva střelili 13 branek, ale Ronaldo odehrál méně zápasů. Ale Karim Benzema první v asistencích, no tak to je nádhera, aspoň někde jsme byli první. Bounou 6 čistých kont, wow. Za 35 zápasů, to je opravdu excelentní. No a takhle teda vypadal náš tým. Cristiano Ronaldo už má rating 83, Benzema dokonce 85 a Mahrez 81, vždyť měl 86, když si k nám šel, kámo. To je teda propastná sezóna, tohle z toho musím říct. Každopádně, dámy a pánové, já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Určitě napište do komentářů, jaký experiment byste chtěli vidět příště, protože tohle z toho mě baví opravdu víc než Ultimate Team, kde si se probíhají toc, ale chápeme se, už to není ono prostě. Určitě tyhle experimenty podpořte lajkem, odběrem a zvonečkem, protože každý den vychází nové video. V popisku máte odkaz na můj Twitch streamu, moje Hero Hero a samozřejmě můj Instagram, kde můžete sledovat, lajknout fotky a nebo třeba takový TikTok, kde se můžete mrknout na nějaký směšný situace a nějaký další prostě videjka, který najdete ale i tady na YouTube v Shorts. Ode mě už je to ale vážně všechno, mějte se krásně, hezký zbytek večera a čau.